out jsem už, nevím, 5 let prostě, víc. Jsem Pavel, jsem boomer, spoustu věcí nevím a proto se budu ptát. Já jsem Nika, fracek a jedu si queer punk. A já jsem Bára, psycholožka, lesba a vy posloucháte Teplomet. Can we get down to Mně se business? totiž zdal sen s Carou Delevingne. A Validní, přirozený pocit a ty ho nazveš, stejně jako potřebuji čůrat, No, to je fáze. Jo, co vstoupí o prozření, je to nápis na obloze nebo já nevím Jo. kde. tahle epizoda je hodně povídací, řešíme naše coming outy a hodně sdílíme. A samozřejmě jsou to naše osobní pohledy na tu věc, na naše prožitky, sdílíme hodně naše zkušenosti, ale některé ty věci tam můžou být trošku náročnější na poslech, takže my budeme určitě rádi, když si dáte péči a budete to poslouchat v nějakým hezkým rozpoložení, takže když tak si to prostě stopněte, pusťte si to na víc částí, my budeme určitě jen rádi, že je vám u poslechu fajn. A ještě jedna věc je to, že zhruba ve 3/4 tohohle dílu zmiňuju koncept Invite In, který omylem špatně pojmenuju, protože v zápalu boje mi to vypadlo, jak je to správně. A zmiňuji ho tam z důvodu, že mi ten koncept přijde fakt hodně důležitý a dobrý. A pokud by vás to víc zajímalo, tak je... já to znám z podcastu Rozpustilý, a dětka tam o tom moc krásně mluví a určitě vám dám odkaz na ten jejich díl do popisku, takže to najdete tam. Takže se opravuju, není to coming in, ale je to invite in a na všechno vám dám prokliky. Užijte si epizodu. Pro mě jakoby dlouhou dobu i v rámci nějakých očekávání jako od společnosti, od toho, v čem jsem vyrostla, bylo, a vlastně i jsem to tak jako ještě pořád cítila, že pro mě bylo jednodušší se označovat jako bisexuální, protože se mi pořád trochu líbili kluci a zároveň to bylo jako, že tyjo, třeba ještě je tam ta šance, že se jako teda fakt vezmu toho týpka, jako že ještě... Jako vnímala, no jo, jasně, to je prostě To je jako, že... hrozný. Já jsem poprvé si nějakým způsobem došla do kontaktu s mojí queerness prostě v 7. třídě a pak jsem to na 5 let, 4 roky prostě. V 7. třídě, jo. To mi bylo 13. A já jsem to pak prostě úplně potlačila, protože pro mě to bylo jako, no tak to je v prčicích, to je v háji, prostě já nemůžu být queer, já nemůžu být na holky, protože prostě musím přece mít toho manžela a musím mít ty děti a jakože takhle to přece nemá být, takhle jsem si to nepředstavovala, když jsem byla malá prostě. Takže to... Ona se Nika, na to navázal, ale Nika se hlásila a pak to vzdala? Ne, já jsem měla jako ultra přímou, že někdy tady ten jako nátlak na tebe můžou právě vytvářet rodiče. Že, a může být přímej nebo nepřímej, ale já cítím, jako, že když se o tomhle jako tématu, o mé queerness bavím se svýma rodičema, tak tak právě tam z toho cítím, že tak třeba si vezme ještě toho kluka, jakože ještě se jí furt líbí kluci, jakože je to v pohodě. Mm-hmm. A je to takový nepříjemný, jakože cítit, že se ode mě furt něco jako očekává, jakože já to nemyslím špatně, oni mi to jako nějak necpou a nic mi nezakazujou, nic mi jako neříkají, že nemám dělat. Ale je to zvláštní pocit, no. Fakt cítit, že máš nějaký, jako, že je ve společnosti nějaký řád, kterým se musíš jako řídit a věci, které musíš splnit. To jsme jenom odbočili od Báry, mě tam zajímalo, když jsi říkala vlastně, asi těch příběhů je samozřejmě ohromné množství, ale tak máme tady vás, tak můžete mluvit úplně vy subjektivně. Ty jsi říkala, že v té 7. třídě jako jsi to najednou jako musela, to můžeš, úplně to zajímá, i protože dejme tomu pracuji v umění a no, tak je to jako velmi emocionální nebo emotivní věc. Mě to zajímá, že to, že jsi to jako, jestli to dokážeš si vzpomenout vlastně no, na ty pocity, co se jako, co vstoupí o prozření, je to nápis na obloze nebo já nevím kde, já vím, a zároveň jasně. Teda potom, že pak ty dokážeš racionálně začít rychle mazat, protože nějaká panika. To mě zajímalo, jak já už to mám v sobě jako hodně zreflektovaný a právě jsem se jako k tomu vracela
několikrát, takže proto to dokážu tak dobře popsat, že v ten moment jsem si to určitě neuvědomovala, tak jak to dokážu o tom mluvit teď, že jsem to teda potlačila a tak dál. V ten moment to pro mě nebylo takovýhle, to bylo úplně o něčem jako jiném. vrátit, jako jdu po ulici a spadne na mě můj pocit. Ne, to byla 7. třída. třída pro mě byl rok, kdy zaprvé mám pocit, že to bývá často v hodně bouřlivý období v dospívání, že ty 7, 13, je to takové jako, že fakt je to docela mazec a tady v téhle z té době my jsme měli sexuální výchovu. Jo, takže nám tam prostě, a bylo to, teda musím říct, že jakoby zrovna u nás na škole, to byl ten lepší případ, bylo to dobrý, jo, měli jsme výbornou paní učitelku, výborně nám předávala ty věci, i když pořád nějakým způsobem jako je to zastaralý, tady ta oblast potřebuje hodně jako reformu a snaží se o to spousta lidí, o to udělat to líp a udělat to třeba právě víc queer přátelský, protože to nám pořád řeší hodně právě ten cis heteronormativní svět, ale nějakým způsobem se tam naťuklo to, že lidi nemusí být jenom heterosexuální a že je tady třeba něco jako bisexualita, je tady třeba něco jako da. Takže to byl první kontakt. Druhý kontakt byl, že já jsem ve třídě tehdy měla kámošku, která otevřeně prostě o sobě mluvila jako o bisexuálce a to téma pro ní bylo jako úplně, jo, jsem hrdá, dobrý, prostě normálně si žiju, líbí se mi holky a jedu si a já jsem byla jako OK, dobrý, registru. A třetí věc byla to, že mě se začala líbit moje spolužačka. Jo. A... Hetka. Jo. Hetka je asi jako heterosexuálka, že? A já jsem byla jako, takže tady tyhle ty 3 složky se spojily dohromady. Já jsem byla, a najednou přišlo to jako, že tyjo, a co když jsem teda taky by, nebo jakože mě se asi líbí a teďka co s tím a tehdy jsem z toho měla úplnou paniku. Promiň, taková vstupka. To znamená, že on vlastně, kdyby se to jako psychologicky nějak rozebíralo, tak je nějaký jakoby asi jako společenský konstrukt nejdřív v tom dítěti, ne, uložený v podstatě, že jsi obklopená s tím jako binárním vlastně světem a najednou ti tvoje vlastní nějaký nitro to začne zevnitř jako narušovat a panika trošku. Přesně, jo, takže pro mě tehdy to bylo dost nepříjemný. To nebyla vůbec jakože... Já jsem s tím tolik nebyla v kontaktu, neměla jsem kolem sebe lidi, tehdy ten internet ještě jako nebyl vůbec tak, jako tehdy, jo, to je prostě rok 2013, jo, když mě bylo 13, ale nebylo to takový, že mám pocit, že že ty děti, se kterými já teď pracuju, třeba na těch základkách a tak mají mnohem větší povědomí. Jasně. Mnohem větší. A jsou s tím mnohem víc žitý a víc v pohodě, což já jsem s tím v pohodě vůbec nebyla. Pro mě to byl šok a pro mě to bylo... Šok dokonce to Jo, já jsem z toho byla hodně špatná. Já si pamatuju, jak jsem to tehdy jako řešila, s jednou z nich jsem to řešila, už nevím, už tam taky jako pomíchaný, že jsem jako z těch spolužaček, myslíš? Jo, že jsem byla jako, já si myslím, že jsem i brečela, že jsem byla jako, hej, to je v prdeli prostě, jako, že mně se nemůžou líbit holky, jako, že takhle to nemá být, prostě to je špatný, já nevím, a fakt mě to rozhodilo a tehdy to bylo jako, že OK, tak to pojď neřešit, teď je to jedno. Zavřela jsem to a úplně jsem to vytlačila, vytěsnila úplně na, nevím, 4 roky dopředu, až se to pak objevilo znovu. Ono totiž manželství má spoustu vrstev. Já mám vtipnou historku jako vložku. Nebo ona je vtipná pro mě, ale byla asi dost intenzivní pro někoho jiného. V rychlosti. Byla jsem na Hlaváku v Brně a všechny vlaky měly třeba 20 minut zpoždění, půl hodiny, takže tam u těch tabulí, kde byly napsané odjezdy, nástupiště, stálo strašně moc lidí a já jsem tam tak jako postávala a najednou vidím slečnu, která má dlouhý nechty, jako gelový a nejde jí otevřít plechovka Pepsi. Nebo nějakého nápoje, to není reklama. Pepsi nás zatím nesponzoruje, takže úplně marná snaha. A já jsem k ní jako tak troufala, došla a byla jsem jako, čau, nechceš s tím pomoct, nechceš to otevřít? A kolik ti bylo? Jsi to řekla už, nebo ne? 16? 16, 16. 15 možná, nevím. Šla jsem za ní, jí mohlo být třeba 18, 19, tak nějak. Měla modrý vlasy, vypadala docela jako alternativně. A tak jsem za ní došla, zeptala jsem si jí, chceš tím pomoct? A ona, jo. Pak jsme se nějak povídali, že jo, taky má tvůj vlak zpoždění, jo. A potom si řekla o moje číslo. A já jsem jí dala své telefonní čísla, pak jsme jeli těma vlakama a nějak jsme si psali. A pak jsme si psali třeba ještě jako měsíc potom. A pak mně se často stává, že jako
ne, že se začnu nudit, ale prostě se mi některé vztahy postupně v životě tak nějak jako utlumujou, pak jsou zase intenzivní, že to nemám, že bych měla třeba jako dlouhodobý, jako stejně intenzivní přátelství, ale že mívám jako teď seš bez týty, teď seš bez týty, teď seš bez týty, teď seš bez týty. No takže to se utlumil tady ten náš vztah a ona mi třeba potom jako měsíc na to poslala hlasovky, kdy se mi začala jako vypovídávat, že si je hrozně nejistá svojí sexualitou, ale že si fakt myslí, že je jako na holky a že prostě se jí líbí holky a že toto a tamto a že když mě viděla prostě v tom podchodu, tak to prostě úplně jako cítila tu jiskru, že to bylo prostě jak v nějakém filmu a úplně mi najednou začala jako říkat nějaký její jako city ke mně na základě toho, že jsme se jednou potkali v podchodě na Hlaváku a já jí otevřela Pepsi. A psali jste si potom? Ale jakože nebylo to jako sexy kočičko, nebo něco takový, jakože byly to nějaký jako... jako... si píšeš normálně slib, to píšeš, jo? To až tady, to nás čeká dneska ještě na hnedlíky do Nikyho deníčku. Máme to slíbený, tak to nás čeká. Počkej, no tak pojď. No, takže se mi takhle se mi prostě otevřela. A já jsem vlastně jako moc nevěděla, co mám v té pozici dělat. Tak jsem jí taky nahrála nějaký hlasovky. Říkala jsem jí, že hele, to je úplně v pohodě, nějak jsem jí podpořila v tom asi jako pořád vnitřním coming outu. A byla jsem jako hodná, ale zároveň jsem to necítila asi tak intenzivně, jakože láska na první pohled v podchodu na Brno hlavní nádraží. Takže vlastně tam asi ta naše interakce nějak skončila. Jak tom, asi že, to víš, ne? Já si to upřímně moc nepamatuju. Ten úplný konec, ale vím, že to prostě vyšumělo a nic se jako nestalo. Ale prostě to bylo strašně zvláštní, že fakt ve mně cítila takovou důvěru najednou a začala se mi takhle jako zpovídat o tom, v čem si je nejistá a tak a bylo to zvláštní. No, já si myslím, že ono je to vlastně mnohem jednodušší se svěřit někomu, koho vlastně vůbec neznám. Jo. To si myslím, že to je to, co tam proběhlo, že vlastně nejenom, že jsi byla jako nějakým tím místem toho vzniku, nějakého možná jejího uvědomění, ale že ona k tobě měla jakoby přístup jednoduchý a nahrát hlasovky někomu, kdo tě vlastně vůbec nezná a nemůže tě nějakým způsobem jako ovlivnit tvůj život. Je vlastně hrozně jednoduchý. Je to hrozně jako vlastně i příjemná věc a hrozně to pomáhá, proto lidi chodí prostě k psychologům, že jo. To je někdo cizí, s kým si můžeš bavit otevřeně o svých věcech a on nezná tvůj kontext. On zná jenom to, co ty mu řekneš, což je vlastně hrozně bezpečný pro tebe se otevřít někomu, koho vlastně neznáš. Proto si myslím, že to udělala takhle, protože pro ní to bylo nějaký jako najednou z toho musela, aspoň to tak vyznělo, že to pro ní bylo jako hodně emocí a hodně energie, se kterou jako musela nějak pracovat a nejjednodušší to bylo poslat tobě, protože prostě to byl úplně jako čistý kanál k tomu to nějak jako ze sebe uvolnit a dostat nějakou podporu, což je super, že jsi jí dala prostě. Ve 14,5 letech odchod do kláštera. Zpátky k tomu okamžiku, kdy jsi vím, že jsi říkala, že jsi dokonce plakala. To znamená, že je to tak, že v tuhle chvíli, říkám, znovu to beru tak, že to možná může pomoct spoustě lidem, protože podobný pocit zažívají zrovna teď, jo? Nebo za rok třeba se jim to přihodí, tak je dobrý se v tom zorientovat, aha, to je tohle. To znamená, že tam jakoby najednou v tobě, proti tomu, jak jsem řekl, jako sociálním konstruktu, který tě ovládal, nastavil tě pěkně k tomu manžílkovi a tak najednou jako nějaký tvoje vnitřní já, jako vlastně takové jako trošku nepřítel v tu chvíli, ne? Něco jako by ses rozdvojila, protože je to tak, že ty si říkala, že si to jako nechtěla, odmítala vlastně. To znamená, že něco ti jasně, nevím, jako tělo ti říkalo, nebo duše, že jsi říkala, že ti líbila se ti druhá bytost, což si nemůžem pomoct, ale ty jsi to začala racionálně odmítat, jako jo? Takže se začala prát jako sama se sebou. Jo, jasně. Něco takovýho že jako děje. Ten pocit, že je se mnou něco špatně, tak ten tam byl, i když prostě... Mě jenom zajímá takový ten jako okamžik, i říkám z nějakého možná, protože ta moje profese taková je, to znamená, že ty jednoznačně něco jako cítíš, hezkýho, ne? No, protože jasně. tam je to, jo? Ale paradoxně ti to začne být jako nepříjemný, protože to nesouhlasí s tím, do čeho jsi byla do té doby jako vlastně vychovávaná a jako nějak jako formovaná. No, pro mě to bylo takový, jako že jsem tomu odmítala věřit vlastně.
tomu mýmu Tomu, co vnitřnímu, cítíš. tomu vnitřnímu pocitu, že jako ne, to je nějaká blbost, prostě to se mi přece nemůže dít tady ta věc. Protože i když já jsem třeba jako vyrostla v super rodině, u nás jako já jsem neměla prostředí, ve kterém bych se musela bát o tohle prostě, jakože já jsem do toho, jako samozřejmě jako obecně jsem byla socializovaná do toho, že mě čeká to šťastný manželství s tím manželem a nukleární rodina a tak, ale já jsem neměla proč si tohle myslet. To bylo jako fakt vyloženě jenom ta kultura a ta socializace prostě tam zapůsobila a pro mě v ten moment, v těch 13 prostě, kde já jsem si procházela různýma věcma i nějakou šikanou a takovýma prostě vším možným, tak tohle bylo jenom jako omg, tak to vůbec prostě tohle nedám, jakože to nechci. To fakt Jasně, nedám. ale protože jsi pak plakala, tak si cítila, že to je něco vlastně, čeho jako nemůžeš jenom tak jako infekce, kterou si vezmu pár prášků a zbavím se toho, že se mi líbí holky. Ne, já si myslím, že jsem spíš byla jako těch emocí jsem prožívala tolik protichůdných, že to bylo prostě moc. A pro mě to bylo jako zoufalství, ten moment. To bylo jako zoufalý. Vlastně ten pláč byl jako jenom nevím, co mám dělat, fakt se cítím hrozně, jako že se mnou něco blbě. Takže to bylo jenom jako, že ventilovala jsem prostě nějaký přetlak. Já mám pocit, že je to jako, že se bojíš toho, co to pro tebe bude znamenat. Že tomu musíš jako přizpůsobit svůj život, že prostě seš něčím jiná a to má nějaký jako konsekvence a to je strašně jako nepříjemný. Že já mám pocit, že je to jak když třeba, já nevím, já jsem 2krát byla dlouho hospitalizovaná v nemocnici a předtím, než jsem šla do té nemocnice, tak jsem věděla, hej, teď to bude strašně nepříjemný, já budu fakt jako dlouho jako na kapačkách a bude to prostě děsivý a bude tam nepříjemný prostředí, tak jako je to takový blbý přirovnávat, ale pro to zjednodušení, tak vlastně když si uvědomíš, aha, stejně jak když si uvědomíš, že máš třeba tu nemoc, tak jsi jako sakra, no a teď s tím musím jako třeba něco dělat, teď to něco znamená, já to musím někomu možná říct, nebo to nemůžu říct a můžu chodit s holkou na ulici a nemůžu a najednou všechny tady tyhle věci se na tebe jako navalí a jsi úplně jako v prdeli z toho, protože prostě proč to musím řešit? Proč já? Proč se to stalo mně? Jo, a máš pocit, že fakt je, kdyby tě postihla nějaká nemoc, ale prostě to má být úplně jako normální a přijímaný a v pohodě. No, rozumím, ale není to tak zatím, což můžeme pak řešit třeba v dalších dílech, jako proč. No a pak si to teda jako co, racionálně jsi to zadupala, zavřela, nebo co jsi říkala? Ne, pro mě bylo jakoby nejjednodušší v ten moment to přestat řešit. Já si myslím, že ke mně jako přišla, že jsem to s někým řešila a oni byli jako, jsem se k tomu jako s tím otevřela a myslím si, že to byla zrovna ta holka, co se mi líbila, která je teďka teda moje hodně dobrá kamarádka a fakt jí mám hrozně ráda. A i jsme spolu bydleli jednu dobu, jakože. Tady probíhá strašně nějaká gestikulace, něco takového nonverbálního, šílenýho. Nika a myslím si, že hrozný ksík Nika se snaží zjistit, kdo to je. No, a myslím si, že jsem jí neřekla, že se mi líbila ona, ale že si řeším tady tu věc, že možná se mi líbí jako holky a že od ní přišlo takový to jako, že ne, to je třeba jenom nějaká fáze nebo něco prostě. A bylo to takový jako, že byla jako v pohodě a hodná, ale zároveň mi dala takový to uklidnění jako, že možná si to vymýšlím, možná mě to teď jenom postihlo a bylo takový, jo dobrý, tak já to teda teďka nebudu řešit. A přešlo mě to a úplně jsem to jakoby ne takhle vědomě. To vím jenom, že teď jako zpět to dokážu takhle jako zreflektovat, ale v ten moment to prostě mě dalo nějaký uklidnění, že možná to tak není. A to mi úplně stačilo to přestat v ten chvíli řešit, protože já jsem na to neměla prostě asi kapacitu, ještě jsem prostě ve 13, jakože jsem nebyla prostě schopná si nějak reflektovat tady ty své pocity velký a tak. Takže to prostě odešlo na nějakou dobu. Možná vlastně podobný to může být. Já si to furt k něčemu snažím přirovnávat, aby tam jako, aby se to dalo líp uchopit pro někoho, kdo tohle neprožíval. Možná třeba lidi, co jsou na autistickém spektru, nebo co mají nějakou poruchu soustředěnosti nebo něco, tak prožívají něco podobného, že vlastně si najednou všímají, že jsou něčím jiný. A když jsem se třeba bavila s babičkou, tak říkala, no teďka tomu všichni říkají ADHD, my jsme takovým lidem jenom říkali, že jsou prostě blbí. A vlastně to je jako podobný princip, že jo? Že teď se jenom jako snažíme v té společnosti vytvořit pohodlnější a bezpečnější prostředí pro ty lidi, aby mohli být kýmkoliv, kým jsou a aby to nemuseli takhle potlačovat. A zároveň je to jako
teďka tady jakože vyprávím nějaký můj příběh a to, jak spousta mladých lidí nebo dospívajících nebo prostě lidí, co si prochází coming outem, se můžou cítit a jak to může být hodně těžký a zároveň to pro někoho může být úplná pohoda, jakože to neřeší třeba, jak Neka, že jo, prostě neřeší labels jako nálepky, tak prostě pro někoho to může být jakože jo, tak asi jo, tak v pohodě a záleží prostě jakoby, že každý ten příběh je úplně jiný. Že teďka tady vyprávím něco jako hrozně těžkého, ale chtěla bych jenom říct, že to takhle jasně, ale svým způsobem pro ty, který mají to štěstí, ty jsi řekla takový slovo jako privilegium, to bylo hezký, že se s tím vyrovnáš snadno a jdeš s tím ven a můžeš jako s tím zacházet, jak potřebuješ, tak tam o tom není jako v uvozovkách potřeba mluvit, v tom smyslu, že tyhle lidi se o sebe dokážou postarat líp, že jo? Ale dobrý je mluvit asi víc, nebo je dobrý to říct, že i tohle je možný, v pohodě, ale je potřeba probírat to, kde ten problém nějaký je, že jo? A pomoct někomu, kdo se tím trápí, kdo je zamotaný někde v něčem. Ale klidně pojďme teďka tady náš zajíček, králíček vyskakuje. To bude jenom rychlá vložka, vážení, protože jako můj coming out byl trochu bizár. Já jsem šla doma prostě nahoru nějak jako do schodu. Já mluvím teda o coming outu před mýma rodičema. Šla jsem prostě po schodech nahoru nějak do pokoje a moje máma byla jako, hele, a ty s tou jméno mé tehdejší přítelkyně teda chodíš? Jsem jako, no, jo. A můj táta řekl, to má být vtip? a máma se ptala, takže jsi na holky? A jsme jako, jo, jako asi na holky i na kluky, jakože mě je to celkem jedno. A oni byli jako, OK, tak jo. A to bylo všechno. Jakože, proč bych to měla dál diskutovat, když od nich nepotřebuju nějak jako víc podpory a oni zase nepotřebovali nějak víc zasahovat do mé jako intimity, do mýho intimního života, soukromí a tak. Takže to proběhlo takhle úplně jednoduše, takže jenom zase tady vyplivuju protiklad trošku bářenýho příběhu, že vlastně já jsem neměla ani problém vnitřně, ani zevnějšku a může to prostě proběhnout fakt úplně v klidu. Takže jakoby si myslím, že je dobrý tímhle třeba dodat kuráž, že to může být jako v pohodě a zároveň je dobrý ukázat, že hele, je v pohodě, i když to je těžký a nejseš v tom sama. Takže tak. A na veverky si stěžoval. Veverky se mi smějí. Jsme se jenom chtěli malinko věnovat teda tomu, když ty si to popřela v sobě nějak, schovala a tak dál. Co tě to vlastně vůbec přivedlo teda k tomu? Já přesně vím ten moment, kdy se to stalo prostě na tom Gimplu. Mně se totiž zdal sen. S Carou Delevingne. No a bylo to prostě se sexuálním podtextem a já jsem se ráno zbudila a byla jsem jako, tak tohle bylo úplně výborný. To 17, jako 18, 19? 17 mi bylo. 17 a byla jsem jako, aha, tak to bylo hodně hot, to vlastně jakoby, to se mi fakt líbilo a tak možná, že to si pamatuju, že byl takový ten prvotní, jako že to jo, už je to tady zase a potom byla dlouhý čas, třeba půl roku mýho vnitřního coming outu znovu, že tady ten input toho snu. Po tom snu. Jo, já jsem to jako neříkala lidem, to bylo jenom jako, že tyjo, asi se mi to líbilo hodně vlastně a pak prostě půl roku trvalo nějaký uvědomování, nějaký přiznávání si, jakože fakt to bylo taky pozvolný. Už jsem občas měla nějakou tendenci, jakože to třeba s někým probrat, ale vlastně jsem to nedělala, takže... Nedělala? Fakt jenom sama se svou Jo, já jsem to měla jako v sobě a bylo to dost, jako celý rok 2017 byl úplně šílený pro mě, jakože to byly crazy věci a do toho byla tady tohle jedna z takových jakože vnitřních kamenů, co mě hrozně jako tížily vlastně. I proto, třeba pro mě, jakoby, já jsem se necítila, jako, že je se mnou něco špatně, ale já jsem měla dost strach toho vnějšího coming outu. Já jsem se bála, jakože, co na to řeknou lidi, jak to budu muset vůbec jenom říkat lidem, nebo jestli jim to mám říkat a tak, že na rozdíl od Niky, jakože pro mě to nebylo jo, v pohodě, tak se mi líbil holky, jakože chill, pohoda, tak pro mě to takový nebylo teda vůbec. Pro mě jen malinko, to znamená, že ale vnitřně už jsi měla jasno. No, jako postupně jo, že vlastně to bylo v rámci toho půl roku, to bylo jako, že tak asi to tak je. A vždycky to bylo, tak asi to tak je. Prostě jedeš v trolejbuse a je tam nějaká hezká holka a jsi jako, tyjo, tak líbí se mi jakoby tak, jak se mi třeba líbil dřív nějaký kluk, nebo
jakože tohle je jiný líbení, než si řeknu, jo, ta je hezká, ale jakože fakt se mi líbí, něco to se mnou dělá, jak se cítím. Takže jakoby postupně to bylo jakože jo, asi fakt to tak je, ale pak to trvalo fakt hrozně dlouhou dobu, než jsem s tím šla ven, protože jsem měla prostě strach. A co se děje, ještě když se malinko vrátím, co se dělo třeba ty 3 roky, 13 až 17, tam přece jako všichni okolo začínají někým chodit, nebo předstírat, že s někým chodí a tak dále. Já jsem měla kluky. Je tak? Fakt? No jasně, jo, já jsem měla kluky, já jsem měla, nebo jako nějaký klučičí zájmy, jakože spíš, nebo jako jsem byla, líbily se mi kluci, byla jsem jako nějakým způsobem s nima zapletená, nebo tak a jakoby oficiálně mezi v tom období jsem měla jednoho kluka, který byl super výborný a tak. A jo, oficiální jako chození teda. Tak to bylo, no, tak byly taneční, že jo, ve druháku, takže jsem se našla v tanečních týpečkách. Byl super, ale pak to nějak prostě, ani si nemyslím, že do toho hrálo ještě roli, že už se mi tam začaly objevovat ty věci, co se týkalo jako nějaké nejistoty v té sexualitě, ale že tam byly prostě, že to nebyl meč prostě, jakože jsme se nějak nepotkali ve spoustě věcí, takže to skončilo, ale jakoby... Takže v podstatě zase znova si jela jakoby ten sociální konstrukt, tak říkám furt dokola, tady ta mechanika normálně, tady ta jako jela dál. A to je trochu jako v něčem tragický, protože pro tebe je zaprvé, třeba když už bys si to začala uvědomovat a stejně bys byla s někým, kdo tě vlastně primárně nepřitahuje, tak ty nějakým způsobem trpíš. A když se jako chceš rozejít s tím člověkem a třeba ho máš jako fakt rád a chceš mu říct pravdu, tak je pro toho člověka taky jako fakt těžký slyšet, hele, já s tvou nemůžu chodit, mně se líbí holky. Ono to jako samozřejmě by to nemuselo nic znamenat a dá se to jako vykomunikovat a dá se tomu člověku říct, hele, to není jako, že ty nejseš dostatečný nebo že jsi jako v něčem špatný nebo tak, prostě mám jinou sexuální orientaci, ale zároveň pro toho člověka to může být jako, že to může trošku jako nabourat jejich ego a nějaký sebevědomí, že aha, takže já jsem z té holky udělal lesbu prostě, jako že se to může stát, že jsem i slyšela nějaký prostě celebrity, který říkali, jakože nějaký gay muž říkal, že se veřejně omlouvá všem ženám, se kterýma chodil, když byl mladý, že byl prostě zmatený a že může prostě dojít k zlomení srdíček právě kvůli tomuhle, že lidi nemají prostor se vyautovat a že je to takový vratký, no. Tak jako zpětnou vazbu od něj už nemám potom, že jakoby po něm už žádný chození s klukem nepřišlo a vlastně i potom, co už jsem se teda jakoby, já jsem teda měla tu potřebu to říkat lidem. Pro mě to bylo zatěžující, že to nesu sama nějaký to tajemství. Pro mě to bylo tady tohle, jakože nesu něco a ty lidi o mě tady tohle neví a já jim to potřebuji říct. Takže proto jsem se i autovala lidem, jakože postupně nějakým způsobem kamarádům a tak. No, pro mě, můžu? No jasně. No, tady si třeba neměla ještě myšlenku dál. No a taková moje trošku jako úchylka vždycky říkám, řekni mi přesně ty repliky, když se na tyhle, kdo je ochoten o čemkoliv mluvit, jako jo. A, no a... Už píšeš scénář, prostě. Ne, to třeba úplně ne, ale fakt mě to jako to vždycky zajímá. No i třeba u sebe, víš, protože třeba vyznání lásky bylo v určitý době jako říct tu větu, nabrat tu odvahu, víš, já tě miluju a no, já tě mám taky rád jako kamaráda, tyhle věci, tak se vždycky ptám, jako, jak to proběhne úplně konkrétně, jo, tak jestli si nějak vybavíš, najednou si říkala, že jako třeba asi to první, ale co zase v podstatě třeba pro mě to první bylo těžký. To bylo mojí mamce. Aha, mamince. A tehdy my jsme, jakože já mám s mamkou i teďka, i předtím jsme měli jakože fakt blízký vztah a jakoby mám pocit, že to na nějakou dobu potom jako docela rozhodilo, to, jak jsme to měli blízko a tak jakoby nevím, pro mě, jakoby nemyslím si, že řekla něco extra hroznýho, ale pro mě to nebylo to, co jsem v ten moment potřebovala úplně. A vím, že mi řekla, že si to nemyslí. Když jsem jí řekla, že se mi asi líbí holky, řekla ve stylu fakt extrémně brečím, ale to za mě jak schlupatý dek, jakože to nebylo, jakože to jo, máme, chtěla bych ti říct, že prostě asi takhle, ale já jsem... Teď si tak strašně rychle popsala to, jak to probíhalo, jo? No jasně, mě jako...
já jsem měla strach, mě z toho nebylo dobře, jakože to takhle v sobě dusím nebo něco, takže zároveň já brečím fakt často. Já jsem jako hodně emoční člověk, prostě ze mě to, když to cítím, tak to ze mě jde, takže já jsem prostě byla fakt plná jako emocí, měla jsem obavu, zároveň ty konečně už to jdu teda někomu říct, po půl roce chystáš se na to, přemýšlíš nad tím prostě každý den a teď pořád jakoby přichází ty momenty, přesně, přichází ty momenty, že si říkáš, tak teď, no tak ne, teď prostě je to blbý, tak teď, nebo ne a teď prostě jakoby hrozně dlouhou dobu, nebo já jsem tak byla, že fakt to čekání na ten správný moment bylo fakt dlouhý. No a pak když to přišlo... Třeba, že i různý dny a tak. No jasně, jo, jasně, to trvalo dlouho a pak to přišlo a přišla jakože ta zpětná vazba, že si to teda jakoby nemyslí. Počkej, ty jsi přeskočila ten okamžik. Tady chceme všichni jak ve filmu. To znamená, že co je nějaký večer, jste doma sami. No, byli jsme sami doma a tak jsem za ní prostě přišla. Tu větu, kterou řekneš. No, já jsem prostě normálně, že jsem šla za mamkou a byla jakože vidět, že se něco děje, takže ona byla jakože co se děje. Protože jsem prostě, nevím, jestli už jsem přišla s tím, už to takhle přesně si to nepamatuju a nevím, jestli jsem přišla s tím pláčem už, nebo jsem byla taková jakoby rozbitá trochu, ale ona byla jakože viděla, že jdu něco říct, nebo že něco se kumuluje v tom vzduchu, to jde cítit, že teď se bude něco řešit, nebo tak, takže byla jakoby, co teda je. A já jsem teda řekla, že ta věta tehdy byla jakože že a řekla si klasicky, mami, já ti něco musím říct? No, to nevím už, to nevím. Asi tak nějak, jo. Počkej, já to chci slyšet úplně chci tam bejt. No, já jsem prostě řekla, že se mi asi líbí i holky. To byla ta moje věta. Takže jsem i holky. Jo, to bylo, protože já jsem tehdy... Asi i holky, to bylo takové jako... Ještě prostě to bylo nový pro mě. Jo. A zároveň se pořád ty kluci líbily. Tehdy to bylo jakoby, ještě to nebylo úplně over, jo, s nima. Takže, že se mi asi líbí i holky, tak nastalo nějaký ticho a pak bylo jako, že si to teda nemyslí, ale že myslím si, že říkala i, že to je jako v pohodě, ale že zároveň si myslí, že to je jako nějaká fáze. Takže to bude dobrý, to tě přejde. No jo, že to jako... Takže vlastně, to se vyléčí, takže vlastně jakoby půl roku směřuješ k nějakému takovému jakoby těžkému kroku pro tebe a jdeš za člověkem, pro kterýho je to jakoby to nejvíc safe místo pro tebe, tak jako bezpečný, jako nejvíc, že očekáváš jako kladnou odezvu, což pro mě by tehdy byla jenom jako jo dobrý, já tě mám pořád ráda a uvidíš prostě, jak to bude dál a nic to nemění. To bylo to, co jsem potřeba slyšet, tam jako, že se mnou není nic špatně. A dostaneš jakože odezvu, že ty mamka si to nemyslí, ale jakože a teďka jakoby a jak to? A teda myslím si to já dobře, nebo že tě to vlastně hodí hrozně jako dozadu. By se to skoro nestalo vlastně, no, víš? Že to vlastně... úplně takový zbytečný jako pokus, protože to nějak mi připadá, ptám se, nenaplnilo ten účel. Právě, vlastně. takže v ten moment... to bylo doslova jako, že mami, hej, líbí se mi holky. Ne. Jak Neboj, můžeš, ale... to tě přejde. Jakože, ale ne, jak můžeš takhle reagovat, jakože můžeš prostě úplně popřít něčí jako nějakou existenci nějakých pocitů. Jakože řekl bys, chce se mi zvracet. Ne, nechce. Jako, můžeš... jako zvracím. Ne, to nezvracím. Tak zpátky ti bude ty blitky tak dát zpátky. No ne, asi, ale teď to je jakoby taky svým způsobem nějaká fyzická potřeba, nebo je to prostě nějaký jako validní, přirozený pocit a ty ho nazveš, stejně jako potřebuji čůrat, a tak ne, nechce. No, to je fáze. Jo, no. Ale to je právě, že to vidíš ty takhle z pozice svého věku, ale proto já ti říkám, ta společnost taková není, no, prostě holt, ta realita je jiná. No a já to jako mimo mamce jako nemám nějak za zlý prostě, protože prostě setkávat se, nemyslím si, že někdo dělal coming out jako mojí mamce třeba předtím, jakože za ní takhle přišel a nějak, takže naučit se, my na to neumíme reagovat, my to nejsme naučený. Myslíš my? My všichni. Já vím, já si dělám jako, ta naše strana, v podstatě rodičovská, nás to nikdo neučí jakoby nakládat s tím, že člověk se nám s něčím svěří a teďka jako co mám teďka říct do prdele prostě. Hlavně s něčím, co neodpovídá tomu nastavení, a teďka najednou představě o tom děťátku. Takže ona vlastně udělala jako, že to, co měla pocit, že je nejlepší v ten moment, což já ji jako neberu vůbec. A ona jako, to nebylo jako, že vůbec ne, prostě konec, vzpamatuj se něco, jo. Myslím, že tam i bylo jakoby to, že dobrý, ale. Což to ale tam za mě jakoby mi dělalo dost zle. Ale ty další byly mým kamarádům. Další coming outy. Počkej, to jako vstřebat, že to úplně jako neklaplo. No jasně, mě to hodilo. Našla
Jo. Ale stejně si teda jako v tom pokračovat. To je zvláštní. Mohlo ti to taky. Ne, jo. Takže teďka se vzkaz pro každého, kdo třeba přemýšlí. Nenechte se asi odradit, pokud to cítíte. Jo. Nebo to pokračuj odborněji. No já jsem si řekla, že prostě to stejně vlastně ale cítím. Že když mě to hodilo trochu zpátky a znejistilo, a ještě jsem si udělala jako znovu to přemýšlení nad celou tou cestou, jakože jestli teda fakt to takhle je, nebo není, tak jsem si řekla, že OK, tak musím jít za někým dalším, kdo je pro mě jakoby fakt na 100% bezpečí a kdo vím, že mě přijme. A tehdy jsem šla za mou kamarádkou vlastně. A fakt to proběhlo tak, jak jsem si představovala jako to první. Jenom mi pak bylo líto, že jsem to neudělala naopak. Jo, že by mi to fakt dost pomohlo, tehdy jsem si ji vzala ve škole bokem prostě a byla jsem jako, že to Zuze, já potřebuji... Počkej, promiň. A to po škole? Ráno, večer? No, ve škole a přestávce. To začíná být trochu úchylný, Pavle. Já jsem to řekl, že to je úchylka. A co jsi měla na sobě? Ale ne, tak to není, to ne, ale na druhou stranu, jako když si představím, že bych třeba něco takového v sobě dusil nebo potřeboval, tak třeba by mě jako ulevilo, že bych si řekl, že to není neřešitelná situace, ale můžu třeba přijít, tady ta holka to zvládla, přišla do školy. Tak já jsem si ji tak předpřipravila, den předtím. Vidíš, já jsem si ji předpřipravila, připravuj si coming out. Já jsem jí napsala na Messenger, že tady tohle řeším a že asi bychom se o tom mohli pobavit ve škole potom druhý den, ale že teda asi jsem jakoby by... Teda nakročeno, ne? Jo, já už jsem byla rozjeta a tak jakoby... Ona už frčela. Tak když už to byl takový messengerový coming out, trochu jo, já jsem jí to vlastně už trochu řekla jako přes ty zprávy a potom jsme se šli sednout. Což je další věc, jakoby coming out nemusí vždycky probíhat jako rozhovor. Protože pro někoho to může být fakt jako ultra těžký. Jakože Bára říkala, že prostě hystericky plakala a i tak to teda zvládla, ale je dobrý se zamyslet nad tím, jestli na to ten člověk fakt má sílu a někdy je jednodušší třeba napsat dopis, nebo já nevím, nahrát hlasovku, nebo něco takového, že to nemusí být fakt ta přímá konfrontace, protože to může být hodně náročný. Samozřejmě je to jako optimální, bylo by to ideální, kdyby to tak jako člověk udělal, ale samozřejmě jako nemusí. A ještě mě u toho napadá, děkuju vlastně z naší teda strany, aby jsme byli my citliví rodiče, třeba kamarádi, známí a tak dál. Co vlastně jako od toho jako očekáváš? Já vím, že to zní jako banálně, já tomu jako dokážu, ale najednou, abych si protože ty si řekla najednou, něco jsi teda potřebovala, udělala jsi to mamince, to úplně neklapalo, čili tam, co vlastně jako, co by si představovala, jako, že se stane v tom světě, co se změní, proč to vlastně uděláš? Jo, jako mluvím teďka o tom, jaký by byl ideální reakce na coming out někoho. No, jasně, ono to je jako obojetný, to znamená, že já, když najednou vím, že bych ti měl dopřát třeba, jako, že když ty mi jako teďka někdo to prožil, dáš jako návod, hele bacha na to, ten člověk, který za tebou přijde, očekává třeba, myslí si, dejme tomu, co chceš, ale on by chtěl jenom podpořit třeba. Je to pro ně těžká chvíle, protože překračuje něco, má pocit, že najednou bude nahatej prostě jako duševně před tebou, tak pane bože, nech si svoje názory chvilku pro sebe a ptám, rozumíš, to znamená, že když se dozvím, co ode mě potřebuje, jako jednoduše řečeno, Nika tady vždycky nějaký příměr, když budeš mít zlomenou nohu, tak očekáváš, že ji zafixuju, nechám tě v klidu, nebudu tě nutit tělo cvikovat, rozumíš mi? Když to budu vědět, tak a ještě mi vysvětlíš, bacha, ten člověk bude vypadat asi takhle, připlíží se, bude možná bulet, nebo taky ne, nebo něco takového. Tak kdybys to vlastně popsala, abych si to dokázal a poskytl ti vlastně to, co tečka. Jo, takže za mě je prostě podstatný uvědomit si, že ten člověk za tebou asi pravděpodobně nejde po dni, co si to uvědomil. Ta cesta k tomu může být prostě různá, může být různě těžká a ten člověk s tebou přichází jako v dost křehké pozici vlastně, protože pořád jakoby to, jak my máme nastavený ten coming out, to je jako druhá věc, protože ještě je jeden koncept, který se jmenuje coming in, což vlastně otáčí tu pozici moci. Jo, se kterou ale se teďka moc, ještě se s tím neumí pracovat. Jak to mám nějaký zdroj a mluvili o tom děcka v podcastu Rozpustilí, takže kvůli ním to znám. A ten koncept je vlastně o tom, že ty ne, že jdeš s tou pravdou ven, ale ty toho člověka, kterýmu to říkáš, zveš do toho svýho šatníčku, do toho svýho bezpečného místa a ta dynamika té moci se změní, protože tu moc máš v sobě
a v rukou jako ty jako queer člověk a ty mu teďka nabízíš to, že se o tobě něco dozví nebo že mu otevřeš kousek sebe, tím pádem ty to máš furt v ruce. Ale takhle to nefunguje prostě. Bohužel ještě pořád jedeme v tom, že já se teďka tady přesně, jak jsi to říkal, já jsem teďka nahá před tebou, jsem křehká a já ti teď tady jdu něco říct a teď je na tobě, jestli mě přijmeš nebo nepřijmeš a mě to může strašně posrat, anebo to může být vlastně dobrý, ale pořád to rozhodnutí je na tobě a ne na mě vlastně, jakoby, jestli mě přijmeš nebo nepřijmeš. Tím pádem je podstatný si uvědomit, že ten člověk tobě přichází v té křehké pozici a že ty, jako někdo, kdo to poslouchá, máš moc teď nad nějakou částí jeho života. A musíš s tím nakládat prostě opatrně a musíš s tím nakládat jako s nějakým respektem a pokud máš toho člověka rád, tak jediný, co se po tobě chce, je jako vyjádřit to, že nic se mezi náma nemění. To si myslím, že je třeba ten největší strach, se kterým tady ten lidi jako mají. Že já ti to teď řeknu a ty už se se mnou nebudeš chtít kamarádit, protože jsem teplej nebo teplá nebo cokoliv, nebo jsem trans prostě a najednou se mezi náma něco změní. Tak já si myslím, že jakoby jenom to ubezpečení, že furt jsme kámoši, furt seš moje dítě, furt prostě cokoliv, nebo seš můj rodič, prostě to může jít jako z různých vrstev, že coming out, jakože i od starších k mladším. Nic se mezi náma nemění a je to v pohodě a jsem tady pro tebe. A teďka pozor, ty nemusíš předpokládat, co ten člověk potřebuje, ty se na to můžeš zeptat. Takže když se zeptáš, jo, všechno dobrý, potřebuješ teďka ode mě něco, jakože můžu, co bys teď potřeboval, chceš obejmout, chceš se o tom pobavit, potřebuješ to řešit, nebo nemám se o tom teď s tebou vůbec bavit, nebo nemusíš ani dávat ty možnosti, pokud ten člověk je zaražený z toho, že se zeptáš na jeho potřeby, což si myslím, že by mohl být, tak můžeš dát nějaké možnosti, jo, anebo jenom, jo, až budeš ready, tak já jsem ready se o tom třeba bavit, nebo cokoliv, jo, ale ty to nemusíš předpokládat, co ten člověk potřebuje, ty se na to můžeš zeptat, to si myslím, že jako jedno. Ale kdyby už teďka v této epizodě nezaznělo nic, tak pro mě to teda úplně jako magic, jaký kouzlo, že vlastně ten základ je, nic se nezměnilo. A to, o čem jsme se bavili, že by bylo skvělé, kdyby jsme ty debaty vlastně nemuseli vést, protože mě úplně uprdele, jak říkáš, prostě s kým spíš, nebo co máš mezi nohama, nebo já nevím, co si oblíkáš. Prostě záleží, jaký jsi vevnitř, a jestli si spolu máme co říct. Jo. To je super. Nic se nemění. Nic se nemění. Proč by mělo, že jo? Ježiš, to je dobrý. For what? Protože jsem sakl péro svému oblíbenou raperovi, takže kam chceš pobodat? For what? Já jsem chtěla říct taky takovej důležitý point. Jak Bára zmínila to, že je to fáze, nebo ty jsi to řekl, nebo nevím, tak vlastně já jsem se nad tím hodně jako zamýšlela, že dejme tomu, že je mi 13, vidím na internetu, že někteří lidi, co jsou jako já, mají rádi i holky, i kluky. Tak si řeknu, možná mám ráda i holky, i kluky. A tví rodiče ti řeknou, to je jenom fáze. A teď pozor, možná to je jenom fáze. Kdybyste teďka věděli, Niku, jak významně se podívala o našem kutlochu tady. Ne, ale protože reálně, když se nad tím zamyslíte, klidně, to je fáze, protože přece jenom, jako přiznejme si, v tady tom věku, kdy se prostě pořád jako vyvíjíme, jeden den si myslíme tohle, druhý den tamto, tak jako fáze je jako takovej pejorativní název, ale prostě, jak jsem říkala, tak já se taky někdy cítím, jako že mě víc přitahujou kluci, někdy víc holky a můžu to nazývat fázema. Takže vlastně, i kdyby tohle byla nějakým způsobem fáze, tak čemu přispějete tím, že to řeknete, že to jako odnegujete vlastně. Že řeknete, hej, to je ale prostě špatně. Ty to jako nemůžeš zkoušet. To si prostě vymýšlíš, to tě přejde. A ten člověk se najednou prostě zaseká, uzavře se do sebe a vlastně to ničemu nepřispěje. I kdyby fakt ten člověk se tak ve výsledku necítil, tak to je jako úplně jeho věc a na nás je prostě jenom to, že ho jako respektujeme, v tom, že jako exploruje nějak svoje možnosti a OK, you do you prostě, teď je to v pohodě a nic mi do toho není. Jakože tím, že já jenom řeknu ne, to jsi si jenom přečetl na internetu, tak nic nezměním. To je zase takový to, že jako prostě negativita k ničemu nevede.
to se jako dá hodit i prostě zase na nás, na queer lidi, že když se s náma někdo začne hádat, tak tím, že já jenom pošlu jako do faku, tak taky třeba jako nevyřeším tu situaci, že jo, ta negativita se vrací zpátky, takže prostě teď tady mám nějaký Ezop Buddha moment, ale prostě buďme pozitivní kočičky a rozdávejme lásku. No, já jsem k tomu ještě chtěla něco říct. U mě to třeba fáze byla, že? Ale jakoby na tu druhou stranu, protože jakoby u mě byla fáze to, že se mi líbily ti kluci a teď už se mi nelíbí vůbec, že jo? Ale já bych jenom chtěla říct, že tohle je třeba hrozně velký téma, protože to souvisí s vymazáváním bisexuálních a pansexuálních identit. Protože a to je velký téma. Prostě jakože lidi, kteří se identifikují jako bisexuální nebo pansexuální, kterým se prostě líbí několik genderů, a můžeš to jenom a více. Třeba jako porovnat, srovnat, rozlišit? Jo. Bi a pan? Bi je nějakým způsobem zastřešující termín, do kterého bychom pan mohli vložit, anebo i naopak, jo? Ono je to těžký, jakoby tady v tahle oblast se dost prolíná. Jsou to nějaký, jakoby, no, jak bych řekla, že se to prostě prolíná, jo, nějakým způsobem. Naposledy jsem to vysvětlila mojí hetero-cis kámošce, která byla fakt jakože zvědavá a jenom říkala, tyjo, na mě někde na Respektuju na Instagramu vyskočil vlastně jakoby název bisexuální, název pansexuální a vlastně mi ten rozdíl ale pořád není jasný, když to tam bylo vysvětlený. Právě protože se to tak hrozně překrývá, prostě ty dvě identity nebo ty dva názvy. A já jsem jí to vysvětlila na tom, že jsem jí poslala 2 zprávy a v těch zprávách byly emoji srdíčka. A řekla jsem to tak, že prostě takhle vidí lidi bisexuální lidi. Tady mám tady nějakou, jsem bisexuální a koukám se tady na tyhle ty srdíčka. Každý to srdíčko má jinou barvu. A já si řeknu, hej tyjo, hustý srdíčka, mně se líbí žlutý a fialový. To je moje identita. Jsem bisexuální, líbí se mi 2 z těch srdíček se mi líbí. Neznamená to, že se mi musí líbit kluci a holky. Může to znamenat, že se mi líbí nebinární lidi a nebo třeba víc maskulinní lidi a tam prostě můžou zapadat všecko možný. To je úplně jedno. A jde o to, že rozeznávám, že se mi líbí nějaká genderová identita někoho. Pansexuální lidi vidí ty srdíčka kolem sebe a všechny jsou fialoví. Protože oni nevidí, jakoby, dejme tomu, když jsme to řekli, že oni jakoby nerozlišujou ten gender, oni se nekoukají, jim se líbí ty lidi. Jo? Že to není jako líbí se mi fialový a žlutý, ale oni vůbec nevidí žádný barvy. Prostě pro ně jsou všichni třeba fialoví, nebo všichni prostě žlutý, nebo všichni prostě zelený, to je jedno. To je docela jako zásadní, v podstatě jako rozdíl v jejich vnímání, že jo? Jo, takže prostě pro pansexuály ten gender úplně jakoby na vedlejší koleji. Když to řeknu nějak, jdeme zase EZO moment, jim se líbí ty duše, nebo ty charaktery, nebo prostě něco na těch lidech. Takže to jsou bi versus pan lidi. Taky svobodnější než my. No. Už to vůbec neřešej. Mega. Já mám takový jako atakující dotaz. Protože já nad tím hodně přemýšlela, protože já se dřív identifikovala právě jako pan, nebo napřed jsem byla jako bi, pak jsem si říkala, když vlastně mě je to úplně jedno, hlavně, že se mi líbí, a takže jsem se identifikovala jako pan. Teď jsem to vlastně jako dala na ten nejvyšší level, kdy jsem řekla, jsem queer a je mi všechno jedno, což prostě jako v podstatě jsem pan, ale jenom prostě mě nebaví ty nálepky, takže to neříkám, jenom říkám, že jo, jsem duhová. Ale já, když jsem přemýšlela právě nad tím rozdílem mezi bisexualitou a pansexualitou, tak mně právě přišlo, že pansexualita je jenom víc inkluzivní. Že protože bisexualita je z definice líbí se mi ženy a muži. Ne? Tak není. Kdybys měla říct jako textbook definici, co je to bisexualita? Textbook definice bisexuality je, že se mi líbí 2 a více genderů. 2 a více? Může tam být právě, jakoby, to je ten overlap, to je to, kde se smazává ta hranice mezi tou bisexualitou a pansexualitou, protože tam jde prostě jenom o to, že když to úplně vezmu, tak jenom prostě bisexuál rozeznává ty gendery a pansexuál ne. A je jedno, jakoby, oni jsou oba inkluzivní, jak potřebují, jakože nemůžeš říct o lesbě, že není inkluzivní.
protože je lesba, chápeš? Protože se jí líbí prostě jenom holky. A můžete mi vysvětlit, co v tomhle smyslu znamená inkluzivní, ve kterém se o tom bavíte? Holky mlčí úplně, podívej se, že jsem úplně tupej. Já jsem čekala, že to jde říct Nika. Já jsem čekala, že to řekneš. Aha, tak ne, tak není to o mojí tuposti. Řekni. Jako inkluzivní v tom, že jakoby víc, jakoby, že zahrnuješ vícero těch identit do toho, kdo se ti líbí, nebo že dokážeš víc rozeznat třeba nějaký ty nuance mezi těma identitama, nebo právě naopak se otevřeš všem. A řekla jsi, že i lesba může být inkluzivní. Ne, to jsem právě jakoby dávala jako příklad pro Niku, že vlastně ten argument byl, že jestli není bisexualita míň inkluzivní. A říkám, jako byl to, že jsem lesba, taky není míň inkluzivní, to je prostě ta moje identita. Prostě ta bisexualita je jenom o tom, že ten gender jakoby rozeznávám víc, než ta pansexualita, která ho tolik neřeší prostě. Jo, já jsem se na to ptala, protože jsem myslela, že jako doteď jsem myslela, že ta definice bisexuality je prostě muž-žena a myslela jsem, že pansexualita se od toho liší jenom tím, že inkluduje jakoby i třeba ten třetí gender té nebinarity. Ne, nemusí to tak být. Můžeš být bisexuální, můžou si líbit nebinární lidi a ženy třeba. Good to know. Jo, mega. A mluvila jsem o tom proto, že když se takhle člověk identifikuje, tak i v rámci cis heteronormativní společnosti, ale často i zevnitř komunity, můžou přicházet právě ta nedůvěra vůči té identitě a to, že to je jenom fáze, protože pro že si jenom nedokážeš vybrat. Přesně, nebo že ty vlastně ale víš, jak to máš přece, protože když jsi bisexuální kluk, tak nejseš jenom ready na to být fully gay, jakože být kompletně teplej, jestli ještě se bojíš prostě. Takže bisexuální kluci, to jsou vlastně jenom teplí kluci, kteří si to ještě nepřiznali. Bisexuální holky, tak to jsou holky, které to dělají pro pozornost. To je ten náhled na to a to je ten problém s tím vymazáváním těch identit, že prostě se to bere jako nějaká fáze mezi nějakou nerozhodností, nebo že to je nedůvěryhodný a tak. A může to jít i zevnitř té komunity, kde prostě občas prostě některý lidi, kteří jsou víc jako nějakým způsobem jako rigidní, nebo nemají tolik informací, nebo jsou starší, protože prostě já mám někde tendenci být jako, že jo, queer komunita a vidím všechny stejně starý jako jsem já, ale to vůbec není pravda. Jsou prostě, že jo, lidi v komunitě, kterým je prostě 70 nebo 60 nebo 50, cokoliv. A oni na to můžou mít víc uzavřený pohled a pro ně třeba pro nějakou lesbu může být bisexuální žena jako nedůvěryhodná, protože bude mít pocit, že jí uteče za tím chlapem, protože to je ta preferovaná a ta společensky přijímanější varianta, takže potom, jo, že tam nastává spousta problémů. A já jsem jenom chtěla říct, že prostě bisexuální a pansexuální identity jsou hrozně validní a že prostě to, že se vám líbí vícero genderů a lidí, je validní a nemusí to být fáze. To, že v mém případě to tak třeba bylo, že prostě pro mě to byl ten mezikrůček před tím, než ještě jsem jakoby v té fluiditě té mé sexuality, kdy prostě tam byl, že to byl nějaký mezikrok, tak to jako nechci, aby to ubíralo tomu, že tady jsou bisexuální lidi a pansexuální lidi, kteří to tak prostě mají na pořád. Prostě na pořád tam mají více lidí, muže, ženy, kohokoliv. Děkuju, že jste řekla. To je mega důležitý. A ještě bych k tomu vlastně dodala takovou věc, která s tím jako souvisí. A to jsme načali předtím. Teď jsme se teda bavili o tom, že já jsem jako queer a že jsem byla i s holkama, i s klukama. A takový fenomén, takový nešvar, co se nám rozmohl v queer komunitě, je to, že když si nějaký takový jako hodně queer člověk, dejme tomu třeba ještě já, mě všichni považovali prostě z mých kamarádů i z té komunity za prostě takovou tu prvoplánovou buznu, jakože prostě se oblíkám hrozně maskulině a mám takovou jako maskulinější energii a jsou třeba takový jako 2 typy leseb, se říká, jakože jsou mask a fem, podle toho, jak moc se jako oblíkají maskulině nebo femině, tak mě všichni brali za takovou tu jako mask tomboy lesbu. Což jakoby i když věděli, že prostě se tak neidentifikuju, tak podle těch vnějších stereotypů jsme si z toho tak jako dělali legraci. Jenže problém přichází v ten moment, když si takový člověk najde třeba přítele jako muže. Což se mi stalo, jakoby. Zrada! No ne, počkej, jako to fakt není sranda, protože a nestalo se to jenom mně, viděla jsem to jako mnohokrát, že se tohle dělo, že
že já jsem se fakt našla toho přítele a vždycky, když se třeba potkám s někým z mých kamarádů po dlouhý době, tak říkají, a co je novýho, povídej. A řeknu, jo, mám přítele teďka. A všichni jsou jako, ty? Jakože muže, jakože s penisem? No to asi jako ne. A jakože buď je to takový to, jakože jo, hodíte vtípeček, anebo je to fakt až tak zvláštně jako nepříjemný, že se cítíš jakože, že ti jako naznačujou, že si předtím kecal o své sexuální orientaci, že když prostě seš s klukem, tak to znamená, že holky už se ti nelíbí. Nebo že to, že jsi prostě v minulosti měl holky, tak ten kluk jenom dokazuje to, že to byla fáze. Což je strašně nepříjemný prostě. Jakože mně se furt líbí holky a furt se mi líbí kluci a furt se mi líbí prostě všichni lidičkové, kteří jsou prostě pro mě nějak přitažliví něčím. A je to fakt jako, hlavně to jako feeluje to jako zrada, zvlášť když to jde zevnitř té komunity. A taky se stalo třeba, že někdy je tam i takovej tlak, že ty lesby vlastně mají nesnášet muže. Takže to byl jenom takový poznatek jako zevnitř té komunity, že i tam se můžou tyhle věci dít a je důležitý si na to dávat pozor a každá sexuální orientace je prostě validní a to, jak se člověk cítí, je prostě jeho věc a neměli bychom to nějak jako popírat nebo zesměšňovat.